To nevím teda, možná, že už zmrzla. No tak to by mi taky nevadilo, to by mi trochu zvedlo náladu. A však ples se blíží a své kytice stále... Já nevěřím svým očím. Pojď sem! Co pro tebe? To jsem chtěla. Kde jsi je sebrala? To já nemůžu říct. Jak nemůžu Já říct? jsem to slíbila, víš? Kdo ti je dal? To já nemůžu říct. To já jsem slíbila. No, kytky máme, tak kdo ví, kde ona je. Kde je? No, tak děkuju vám. No ale stejně na plech jako nejdeš, no, abyste se jako... Mamko! Mluvili, že nic. Co? Máš nějaký problém? Já jdu uklízet. No, krásný kytičky, tak si je pěkně vem a utíkej na ples. A sama se z něho nevracej. Jo, tak ale já jsem jako zítra tam zpátky, jo. Co já s těma dcerama mám dělat? Marušo, už jsi hotová? Mami, nevyšlo to! Hrozný trapas. Ne. Jo. Ale není to moje chyba, to není moje chyba. Já jsem prostě byla na tom plese a kytky super, úplně nádhera. Jo, když se prostě jako jedno jako líbí, jo. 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 No, to je v pořádku. A jmenuje se jako Tomáš, jo. Ale, jo, on taky jezdí jako na ten flashkov, jo. Jako jak já to taky chci jet. No jo, jenomže, no. Já jsem s ním jako chtěla tančit a on se na mě jako koukl, jakože řekl mi, ale máš něco jako s ksichtem. Ne. Já jsem jako nevěděla, jako co myslí, no, ale jsem se jako koukla do zrcadla a pak jakože jo. Koukej. No počkej, je tady jo, tady mám nějaký... Ale když máš docela hezký modrý oči, či? No, ale... Já nevím, jaký pupínek nebo co, no, a jakože... To já bych jako šla domů. No, tak nevadí. Víš, co ti na to udělá dobře? Na smutek je nejlepší banánový koktejl s čokoládou. Opravdu? Určitě? Ano, to vylečí zlomené srdce. Věř mi, No, takže já mi jako zlomil srdce, to ne, jo, ale... No, já jsem si myslela. Tak banány. Jo, s čokoládou. Čokoládu máme. Čokoládu